Takže tu tohle je Gothic. A počkat. Dobrý. Já jsem potíže. Takže proč Gothic? Protože je to jedno z nejlepších jedno z nejlepších RPG. Protože ho mám rád. Gothic. My teda začínáme. A jdeme za takovou buku. A s takovýma divnýma habitama. Proč nebylo intro té hry? No, protože je to divný. Já jsem totiž to intro chtěl nahrát, jenže když jsem si to zkoušel dopředu, tak to intro dělalo problémy. A tak proto jsem ho tam nedal. A Diego, borec. Tak. Zemři. Dobrý. Ta žeravá štěnice. Ono se to dá jíst, ale máte to v různých. Koukat. Jíte různé a to je žeravá štěnice. Bonus zdraví 4. Tak. A bodůvky. Ze začátku je nejlepší dropovat úplně všechno. Až na mince, ty jsou k prdu. A nevadí. S nima se stejně neplatí. Prostě ty mince jsou úplně na nic. Takže nevím, proč tam jsou. Třeba řekněme, že to jsou 50níky, jako byly v Česku, a už taky nejsou, takže nemají žádnou hodnotu. A platí se tady tímhle magickým nugetem. Ale je rezavý meč, asi ho vezmu, je lepší. Také zamýšlím o koupě Risenu. Taky bych chtěl docela zkusit. No, ještě půjdeme takhle sem nahoru. Tamhle takhle výhled na starý tábor. A op. Hej, turhulu vyberem. Však ty šípy se taky ze začátku hodí. Já vám pak ukážu, kdybyste si mohli zadarmiko najít nějakou tutu, nějaký ten luk. Op. Ale nevím, jestli budu hrát takže večer. Spíš večer bych možná, kdybych měl třeba i málo HP, tak bych si našel nějaký příbytek, kde by se dalo přespat a tam bych přespal. A tady ten to drží jako lamka 2 rukama, přitom pokud jste si hráli, tak jste meč, třeba ten dřevěný, sice má o několik kilo míň, ale drželi jste ho v jedné ruce. Tak nevím, co jsem to zapl. Jo. Ty zemři. Ty krtku. Jo, když tak předem se omlouvám za klávesnici, ale ona dělá takový divný zvuky, takový jakoby takhle, tak za to se fakt omlouvám a dříve nebo později si budu kupovat nový mikrofon, to taky bude změna. Se nažaru těma borůvkama, abych doplnil healty a půjdu zabít goblina. Chcípni. Já myslím, že ubírá jakože velký damage. Nechoď.
Dobrý. A gobliny nic nemají a ten key, ten neberu, ten je úplně k ničemu. Sice to není nanosnost, jako v Gothicu, to je jako ve Skyrimu, ale neberu ho prostě. A jak jsem přišel k Let's Play, no. Bylo to tak, že jo, taky proč Gothic. A no, to už jsem říkal, ale tak. Protože Gothic natáčí hodně málo českých let's playerů a natáčí to spíše Poláci. Co jsem si tak všiml, protože vždycky nějaký Grusva a takhle, že jo, no. Však když si dáte třeba Gothic, tak tam většinou budete mít polský věci. A já jsem prostě zadal Czech Gothic, myslím, nebo tak nějak. A našel mi to Tyra. A Tyr je můj vzor. Tak už pojď, ty ptáku. A Gothic, ještě jednou k tomu Gothicu. Gothic celou sérii 1, 2, 3. 4 jsem ještě moc nehrál. Jenom mu kámoše tak na 3 minuty. Tak celou sérii Gothic už hraju přes 7 let. Prostě je to moje srdcovka. Když spíše v posledních letech, v posledních 2, 3 letech jsem spíše hrál Gothic 3. Ne, hovno, počkat, ve 2, ne, ve 3. Tyjo, ve 3. Ne, to ne. To tak jeden rok, já už říkám 2, 3 roky, a on to je teprve 1 rok. Protože já jsem dřív nemohl mít Gothic, jako mohl jsem ho mít, mohl jsem ho mít i nainstalovaný, jenže mi nešel, protože jsem měl úplně suk z počítač. Však teď už to je lepší. Tak, my se pomalu dostáváme ke starému táboru. A ještě tady takže sebereme borůvky. A kolik nám zbývá do levelu? 140. Takže určitě budu zabít tady to. Za 80. Vytaz ho. A pojď sem. Co tak čumíš s tím zobákem, hej. Ten zobák, ten taky úplně lol. Hej, blbec. A jídla, pak si ohrem. A hurá! Však Gothic 1 se taky hodně liší od Gothic třeba 3, kde v Gothicu 3 po vás jde třeba jenom jeden určitý, jdou po vás všichni, ale jakoby když útočíte na jednoho, tak ti ostatní vás nechávají bejt a já si tady, jo, úroveň výš, tak, teď mi to nestýlili, tak, neukradli a ty zkušenosti. Takže už mám level, což je dobrý, si tam do síly, abych mohl hnedka primitivní meč. Já nevím proč, ale vždycky jsem si ty zkušenosti nechával na později, vůbec nevím proč, jinak jsem to nevyužíval. Tak. Ještě ať mi nezabijou tady toho žida. Tak, určitě. Maso, sehnutka, to je jméno. Doufám, že mě bude slyšet. Tohle už je totiž remek, takže to dělám už asi po 9. To je strašný. Právě, že s tím interem jsem udělal asi s tím interem u té hry, tak to je asi na 3. pokus už. Tak, teďka nás do toho pustěj na 100%. O, Diego. OK, prostě mluví jako bukva. Však já taky trošku. No. Tak jo. Jsme ve starém táboře. A hned budeme očarovat. Tady takhle Diega. Pohár si šrohneme a mísu. Tak prodáme, viď. Nějaký ty nugety se hodí. A tady force. Teď budu mezi pracovat. Prostě tady všechno rozklikáme. Tak a půjdeme za Diegem. Taky všechno rozklikáme. Nevím, jestli to budete moci přečíst, protože
to v HDčku nebude, takže to budu přeskakovat. Tak sílu. Tak dík. Tak teďka jenom najít ještě nějaký ten meč primitivní, že jo. Tak máme 10 minut, takže ještě tak nějaký ty 3-4 minuty. Takže určitě půjdeme za takovým dementem, co zrovna není moc přátelský. Ale bychom si možná mohli šlohnout nějaký, ne, dobrý, nějaký čepele, bychom si udělali meč a tím jsem si dokonce i viděl. Ne. Prostě nesnáším tady ty prostě oni všude stojí a prostě pokud nezaplatíte, tak prostě tak nic se nestane. Jo, to už jsem si hrál. Ne, to je pravda, že jak jsem to zkoušel, že jo. A jmenuje se Herek, to jméno. Ne, pojď. Vytaz ho. Vytaz ho. Nemůžu. Jo, ve vzduchu, prostě nice. Tak, 4 nugety, dobrý. Tak, teď by mě neměl srát a já jdu tady takhle u Hyslera udělat jako se hnedka. Dobře, tak. Nesmím se překlikávat, protože jinak ten úkol se dá v pohodě zrušit. V pohodě, tak. Ne, jo, dobrý. Hey man. Vidíte, prostě on jedinej. On prostě má dveře, že jo. Je asi nejbohatší. Počkat, abych vlastně potom ještě něco mohl udělat. Fisk. Tak. Dobrý, konec. A zajdem zase za fiskem. Teďka on teda po té zbraní chce 110 nugetů, tak já jsem musel ještě jít za Whistlerem, aby mi je dal. Ano, vezmu si ho. A jsem tady takhle něco viděl. Když jsem si četl komiks, tak jsem tady viděl nějakou džouru. A jo. Teď jsem vůbec neviděl. A tady by měl být nějaký... Aha. A my potřebujeme klíč, jo. A bohužel no. Ne, můžem to vypáčit, ale já moc páčidel nemám. No, mám jedno. No. Ne. Já vypadni, nechci tvoje lekvary zatím. Ta hudba je taky dobrá. Však mám tvůj meč. Tak. Dobrý. Tak teďka jdeme zabít fiska. Teda hovno fiska. Hackera. Počkej, on se jmenuje Hacker? Já nevím. Herker, nebo jak se jmenuje. Herek, Perry Hacker. Hereku, ty jo, ty teďka musíš takhle prostě jít k té brusce a brousit. Ale ty vole, nasrát. Nepotřebuji žádný varování. Však teďka se vyspat a doufám, že by později mohl. Však už bych to měl ukončit, takže rychle. Takže já to ukončím. A příště... Ne, ještě... Kokos. Jo, máme takže čau.